DFS v Pardubicích vůbec poprvé. Nicméně tato akce v Čechách už jednou byla, navazujeme na pražskou. Na úvod se zeptám, kdo byl v Praze na DFestu tady z vás? Tak, je vás tady už je hodně. A komu se v Praze líbil? Tak to je skvělé. Přesně proto v tom pokračujeme a proto to děláme i tady v Pardubicích, protože to byla super akce a byla by škoda jich neudělat víc do roka. A proto jsme se pokusili tady udělat něco podobného. Mám tady na úvod zmíněny nějaké partnery, bez kterých bychom tuto akci vůbec nemohli uspořádat. Jmenovitě Google, Vendavo, Goog, eBrána, Trikátor, Svět Androida, Vedos a Univerzita Pardubice, Fakulta elektrotechniky a informatiky. Co jsme si pro vás připravili? Máme pro vás několik řečníků, kteří vám dneska představí nějaká zajímavá témata, která se vám budou určitě hodně líbit. A všechno jsme to rozčlenili do 2 tracků. A to do Hardware Stage, to je tady to bude celý den. Je zde naplánováno 6 přednášek, program naleznete z druhé strany na vysačce nebo na webu, v případě co nějaké změny, na všechno budeme upozorňovat. Nicméně to, co je na vysačce, to zatím platí. Pak je tu ještě druhý track, a to Chillout Stage, který poběží vedle. Tam už je toho upoznání méně, ten poběží jenom odpoledne. A to tady v druhém patře, v druhé posluchárně, a tam jsou naplánované 2 přednášky. A to přednáška o Spanneru. Tady bych jenom jsem byl nakázán, abych trošku upozornil, že bude přednáška více hardcore, takže opravdu čekejte hardcore přednášku, nicméně hodně zajímavý téma. Takže koho to napne, tak určitě se přijďte podívat. Ještě tady jednou upozornění. Udělali jsme drobnou chybku, že tady má být Spanner na vysačce a je tam napsáno out. A to se strašně moc omlouváme, nicméně platí, že tam bude Spanner. Program na webu a všude jinde to je správně. A pak ještě tam bude jedna přednáška o geoprostorovém systému, kde uvidíte, jak se v praxi používají některé technologie. A pak tam jsou připravené lightning talky. Kdo neví, co to je lightning talk, tak je to krátké seznámení s nějakým tématem. V 15 minutách nějaké téma, to vám ten řečník vysvětlí a pak tam bude další. Jsou tam připravené 3 zajímavé témata. Aby toho nebylo málo, tak jsme připravili i doprovodný program. A to Retro Game Hall. A běží dole, úplně přízemí, jak jste se registrovali, tam v učebně v chodbě. A tam si můžete zahrát old school hry. Máme tam připravený Commodore 486, PSX, nějaká Nintendo. Je to fakt super. Včera tady kluci to hráli celý den, místo aby nám pomáhali. A určitě to stojí za to. Můžete si tam hrát i proti sobě a fakt je to paráda. Pak Relax Zone. Připravili jsme nějaké čerstvení tady na chodbě, nějaké bludiště tam je, můžete si to zahrát, vyzkoušet. Plus máme připravený oběd, zase dole, jak jsou registrace, tak tam je taková jídelna, tak tam bude oběd, myslím, že kolem 12 je to naplánováno, dostávali jste u registrací kartičku. Plus tady bych jenom upozornil, je tam něco zajištěného zdarma, máte tam kafe, čaj, nějaké koláčky, to je zdarma, oběd samozřejmě také a nic nevynášejte prosím odtamtud ven. Všechno sněste tam, vypijte tam. Nic prosím nevynášet ven, žádné sklo. Málem bych zapomněl. Samozřejmě my jsme nic neorganizovali, co tady jsme, my jsme hráli jenom ty hry. Všechno, co tady je, to má na starosti Agnes. Ahoj, já jsem Eddie. Mám brátko. Tak, máme tu nějaký problém. Já to mezi tím tady vyřeším s klukama a mezi tím mám tady něco Dan a Filip ještě poví. Tak, tohle se netýká Eddieho, vůbec nic nevíme o Eddie. Jako, bojím se, že Agnes jako loni na podzim to nebylo dobrý, to nám za to jednoho roka. No.
My máme, myslím, že jenom 5 minut, takže já jenom strašně moc chci vyzdvihnout to, že tady kluci vůbec udělali The Fest. The Fest, jo, já jsem Filip Hráček z Google, Dan Brand z Google, že to udělali, protože možná si to neuvědomujete, když to takhle vidíte, ale je to strašně moc práce a nezáleží na tom, kolik tomu dáte času, ale vždycky byste tomu mohli dát tak aspoň 2x víc. A pořád to není prostě dokonalý a není to dobrý, takže oni jsou takový, že by se sami nepochválili, ale já bych je rád pochválil a rád bych, aby jsme jim všichni zatleskali, že to udělali. A už předám slovo Danovi. Dobrý, tak a já jenom ještě chci říct, že někdy loni na podzim ještě tady nebylo nic jako GDG Pardubice. Pardubice byla Sunt Leones, velká nepopsaná skoro plocha. To, že vlastně Pardubičáci tady teď jsou, tak je jedna z mnoha skupin, které teď fungují všude po Česku. A já chci jenom říct, že pokud byste někdo si chtěli vyrobit skupinu podobnou a udělat si něco možná ne tak epického jako The Fest, ale pokračovat s námi, s naší podporou od Filipa, od Google, tak rozhodně ten prostor tady je. My máme skupiny, které se jmenují nejen Developer Groups, ale třeba i Experience Groups, to je taková jako obecně geekovsky zaměřená parta. V Pardubicích ještě nic takového není, takže ten prostor tady je. A zároveň pokud se vám bude po dnešní akci stejskat a chtěli byste znova tady potkat podobný lidi, tak zhruba za 14 dní vypuknou všude možně po Čechách I.O. Extended, což je způsob, jak být na I.O., na Google I.O. a nejet do Kalifornie. Nicméně v Pardubicích ještě není, takže je tady prostor, abyste někdo uchopil hozenou rukavici a zorganizovali zase s naší podporou tady promítání vlastně keynoty s I.O. Je to docela sranda. Já tady budu s Filipem celý den nebo většinu dne, takže pokud by vás zajímalo cokoliv ke Google, jak se přidat k nám, nebo ke Google, jak se přidat, tak můžete mít to s Filipem. Ale teď jako mi trošku teda lekáme hedí a radši bych vyklidil stage, protože Díky. My jsme mezi tím zjistili, že Agnes při transferu z Prahy do Pardubic vznikl nějaký problém na trati a v kódu se vyskytla nějaká anomálie a vznikla nová umělá inteligence, která to celý převzala. To znamená, to, co tady je vlastně se dneska bude řídit, tak to všechno bude řídit Eddie. Nicméně Eddie vznikl z trošku jiných částí kódu Agnes. To znamená, Eddie je strašně ukecaný, že si celý den s vámi bude chtít povídat. Je to milovník kódu. Takže už teďka nachystal na chodbě nějakou tabuli, co jsme zjistili. A tam očekává, že mu budete psát nějaký vzkazy formou kódu. Je to milovník pěkného kódu, takže opatrně. Buď to musí být pěkný nebo vtipný. Jinak prý má přístup do všech telefonů, co tady je, že jste tady stahovali nějaký QR kódy, takže všechno převzal po Agnes. A abych se vrátil k programu. 6 hodin, plánujeme konec, ke zakončení, převážně vyvrcholení soutěží, vyhlášíme tady nějaký vítěze. Jo, trošku přeskočil. A samozřejmě potom afterparty. Afterparty na registraci se mohli nahlásit, kdo chce a nechce jít. Pro nás je to důležité, abychom věděli, jak moc tam přijde lidí. Kdyby si to někdo rozmyslel, z toho afterparty, tak klidně přijďte na registraci, řekněte, že přijdete, dostanete takový lísteček. Konkrétně takovýto lísteček. A to je lísteček na pivko zdarma. Takže určitě se vyplatí přijít na afterparty a dát si s náma The Fest G pivo. Takže to si nedáváte jen tak každý den, to je speciální pivo, jiný než normálně tam budete dostávat. A teďka něco k těm soutěžím. Říkal jsem, že během keynote závěrečný vyhlásíme nějaký vítěze a máme připravené 2 soutěže hlavně. A první, sbírej body, vyhraj ceny. Během celého dnešního The Festu můžete sbírat body. Když si budete dolů zahrát něco do retro game, tak tam nazbíráte třeba nějaké body, dáte dobré skóre nebo něco porazíte, dostanete bodíky, nebo za dotazy tady budete dostávat bodíky, za vyřešení bludiště dostanete bodíky, prostě celý den můžete dostávat bodíky. Tweetování. A na konci, kdo bude mít bodů, tak ten vyhrává. Body vám vždycky bude zapisovat ten člověk, co je u té dané atrakce, protože na kartičce tam dole máte každý svoje IDčko. Takže vždycky nahlásíte IDčko, bodíky a připíše se vám to do vaší tabulky. Pak jsme museli teda zřadit druhou soutěž, byli jsme nuceni, protože Eddie si strašně rád povídá a povídá si formou Twitteru.
Je to pro něj radši, on má strašně rád sociální sítě. Takže pokud budete hodně tweetovat s hashtagem TheFest, a nebo napíšete fakt nějaký super tweet, který Eddieho dostane do kole, tak na konci čekejte nějaký ceny. Eddie už teďka sestavuje tabulky, takže rozhodovací diagramy už jsou na to připraveny. A teďka už to nebudu zdržovat dále, předám slovo Danutovi, který si připravil přednášku o technologii OAuth. Thank you, source. Okay. So hello everyone. Just give me 1 second to set up. I'm sorry, this will be in English. I don't speak Czech. I have no idea what you just said about me, maybe. Anyway, let's see this. Set this up a bit. Let's make sure you guys see everything. Can everyone hear me all right? I'm not really sure if I'm doing this right, this microphone. Everybody can hear me? Great. Yes. Love it. Okay. Let's do this. Just as a title. And yeah. Welcome everyone. Thank you for coming here. My name is Danuta Nakioyu. I've been working 1.5 years with Google now. Before this, I worked at Microsoft for 3 years in SQL Server. At Google, I work on these internal tools that I can't really talk about, but they use kind of the same technologies and platforms that we make available to you as developers. So I'm going to talk about one of these technologies today, which is that, OAuth 2. So before we get started, I'm going to start with a couple of questions. So, who here, raise your hand, actually knows what OAuth 2 is? That's pretty good. That's pretty good. I see about half. That's very good. Who has actually used OAuth 2 in an application or something? Wow. Very good. Very nice. Good. So for the ones that did not raise their hands, OAuth 2 is a protocol and a technology that allows two applications to share a user's data with that user's consent. Right? So we're going to talk about this later, and we're going to go into more details. This cable is like, wants me to trip. It's very interesting. Right, so we're going to talk about it later, but the few of you that actually raised their hands that they had done OAuth, can you tell me like in 2 or 3 words what you did with OAuth? Who was it? I think it was you or... No. Yeah. Go on, log in, accessing what, Facebook? You can say it, anything it is. Okay, not a lot of volunteers? I know it's morning, guys, but really? Accessing Google APIs. Okay, what APIs were you using? Well, the last time that was the Mirror API. Actually. The what, sorry? The Mirror API. The Mirror API from Google Glass. Yeah, I made some. Well, that I was not expecting. Very nice, very nice. So, accessing Google APIs, that's actually a lot of, pretty much what we're going to do today as well. The guys who said they used OAuth, do you feel like you understand how it works? Do you feel like it's easy? Could be better. Could be better. Yes? No? Kind of? Okay, so what my goal today is, by the end of this presentation, I want all of you to think OAuth is actually pretty easy. There's a lot of technical details that you kind of have to know, as with any protocol and platform and everything, but it's actually a pretty straightforward, easy to understand system. And there's this aura around it of, ooh, it's difficult and nobody really understands it and it's weird. And I want to fix that.
I want all of you guys to understand how OAuth works and what it is. For my demos and examples today, I'm going to be using App Engine, the application platform for Google. Who knows about App Engine? Okay, very good, very good. So it's a platform that allows developers to build applications and services that run essentially on the same infrastructure that Google services run. So you get things like scalability, and you get high availability, and you get good performance and all these things a lot easier than if you were to write it yourself from scratch. So we're not going to have time to talk about App Engine too much. It's not really important to the talk, but I do want you guys to give it a shot. And once you go home, App Engine is free to try. You essentially pay for the resources you use, but there's a free quota that is quite decent. So you can get started and play with all the APIs and see what the platform feels like and works like, and it will not cost you anything. So go ahead, try it out, see how it's like kind of developing on Google infrastructure. Anyway, okay, here's the plan for today. First, we're going to, so I figured it's early in the morning. I figured I don't want to give you 20 different slides or diagrams or whatever and try to explain everything. We're not going to do that. We're going to mostly be coding today, which is cool, exciting. We're going to start with like a 5-minute introduction to OAuth. I'm just going to tell you a few things just to set it up. Then we're going to take this little demo application that I built on App Engine, and we're going to add OAuth integration to it. We're going to make it call a Google API. You're going to see what it's about. And then we're going to kind of wrap it up, take questions. But despite that, I encourage you to ask any questions you have, like raise your hand, as soon as you don't understand something. So I want you all to, be with me in this exercise, right? And if you feel like you've lost something,